Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Studenti z Plzeňského kraje přijeli soutěžit na gymnázium v Sušici. Jejich úkolem bylo přehledně zpracovat otevřená data. Pokud budou úspěšní, může se stát, že se jednou bude jejich aplikace používat v praxi. Hackathon je soutěž, při které skupina programátorů vytváří společný projekt. Je stanoven časový limit a výsledek všech družstev zhodnotí porota. Tento hackathon navštívilo 22 soutěžních týmů, nejvzdálenější Stříbro, Bor Utachova a ostatní týmy z Plzeňského kraje. Odborná konference a hackathon otevřených dat je dvoudenní akce, která začala v pátek 22.10., kde v té konferenční části vystoupilo 13 řečníků s tématy jako je robotika, otevřená data, umělá inteligence a ostatní zajímavé IT problematice. A vystoupili zároveň zástupci kraje, kde představili projekt vzdělávání 4.0 a jeho realizaci. Tento projekt je zaměřen na podporu technického vzdělávání, ale také na podporu digitálních kompetencí a vlastně rozvoje výuky jednotlivých předmětů s tím, že se ve výuce více budou využívat nové moderní digitální technologie. Je skvělé, že Plzeňský kraj a lidé kolem něho dokázali zorganizovat tento hackathon, který dává příležitost mladým lidem, aby mohli pracovat s daty, vedou je, dávají jim další podporu a věřím, že dneska tady vzniknou skvělé projekty. Pro nás bylo velkou ctí tady moc vystoupit, protože vlastně s pořádáním podobných akcí máme taky zkušenost, jelikož hackathony pořádáme i na našem úřadě a myslím si, že je velmi důležitý, že se vlastně tyhle ty akce pořádají i speciálně pro studenty, protože se tu rozvíjejí dovednosti, které prostě ta současná doba potřebuje. Po úvodní konferenci se konaly workshopy pro studenty a učitele středních škol. Poté odstartovala první část hackathonu. V pátek žáci programovali přibližně 4 hodiny v reálném času na gymnáziu Sušice a poté pokračovali na pokojích. Některé mi kontaktovali například i ve 3 hodiny ráno, takže to byla taková veselá noc. Poté pokračují v sobotu 23.10. od 8 hodin opět na gymnáziu Sušice. Vlastně včera i dnes jsme obcházeli pravidelně studenty, aby jsme viděli, jak pokračují, jak jim ty projekty jdou. Včera bylo vidět, že se nástroje vlastně učí. Dneska ráno už to bylo daleko lepší a většina těch projektů, si myslím, že bude zajímavá a hlavně prakticky využitelná. Na tomto hackathonu mě nejvíc zaujalo, jak vlastně studenti se byli schopni velmi rychle naučit pracovat s nástroji pro vizualizaci dat a jak vlastně rychle adoptovali technologie, které viděli tady včera poprvé. Týmy jsou 3- až 5členné, bohužel díky covidové situaci některé týmy jsou i 2členné, takže musíme se poprat i s touto situací. A do 12 hodin odezdávají své vytvořené vizualizace a výtvory. A poté hodnotící komise zhodnotí a vyhodnotíme 5 nejlepších vizualizací z těch 22 vytvořených výstupů. V porotě budeme posuzovat jednak funkčnost dneska vzniklých aplikací. Budeme hodnotit, jaké datové sady se použily, jaká je případná využitelnost těchto nových aplikací pro veřejnost. Ten přínos si slibujeme velký, ono se většinou stane, že i potom kraj, město si dané aplikace vezme a nechá studenty dále na tom pracovat a rozvíjet je, takže myslím, že to bude zajímavé. Chcete vidět více? Zprávy od Plzně jihu až po Šumu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro přeji hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit a to je všechno.